tvpodkarpacie.pl. We wtorek, 11 marca, w arenie Sanok odbył się drugi mecz półfinałowy Polskiej Hokej Ligi pomiędzy Ciarko PBS Bankaha Sanok i JHG KSM Jastrzębie. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych akcji oraz do wysłuchania pomeczowych wypowiedzi. Thank you.
myslel, že se nikdo nebude pýtat, či jsme byli lepší či ne. Důležité je, že vyhráváme 2-0 v sérii. Teď jdeme do Jastřebie vyhrát aspoň jeden meč, aby jsme měli výhodu po ten domácí. Good job, Shelly. domácí prostředí. In games like these, this is what makes teams victorious is the goaltending. When you have great goaltending, it separates them from just the good goaltending. Just character wins, knowing everyone's behind you is what's giving me the ability to achieve my best in these games and us come out victorious. Taká je moja robota v prvšej lajně, stojím na branke i všetky dobytky musí být moje i dva meče, dva góly, pomohl jsem družině k vítězstvu, tak to je moja úloha teraz. Jestřebě je mocná družina, ale my chceme jít do Jestřebě, vygrit tam alespoň jeden meč, aby jsme se vrátili s povrotem a mohli jsme tu skončit celou sériu. Prohráváme 2-0, odjíždíme zklamání, že jsme ani jednou nevyhráli, přesto i těch pár minut po meči jsme se dostáváme do pozitivní nálady, protože prostě věříme a víme, že máme na to, aby jsme i my doma dvakrát vyhráli a uděláme všechno pro to, aby to tak bylo, dobře se připravíme. Zase stejně jako včera to bylo o brankách a my z dobrých situací prostě jsme dali málo gólu. Já si myslím, že dneska opravdu vyhrálo šťastnější mužstvo. Ne lepší mužstvo, ale šťastnější mužstvo. A tak, jak říkal kolega, historie se neptá a v playoff se nehraje na krásu, ale na to, kdo vyhraje. A my vedem 2-0, splnili jsme domácí úkol, že jsme vyhráli oba dva zápasy a to je důležité. A znova se ukázalo ta vnitřní síla, jako ten charakter toho mužstva, když prohráváte s tak silnou družinou, jako je Jastřebie, zase 2-1, vrátíte se zpátky do hry. Opravdu velký respekt před mojí družinou. Včera 2-0, díš o 2-1, takže ta kabina a to mužstvo, ta družina prostě má takový ten charakter, který se nikdy nevzdá. Never. TV Podkarpacie.pl